máme tu Ečko. Ečko vypadá na první pohled celku stručně, jasně a zřetelně. A možná se to někteří lidi i pamatujou, kolik je integrál z tangens na druhou dx. No. Já bych si to rozepsal jako integrál ze sin na druhou x, dx samozřejmě, cos na druhou x. Teďka bych se asi zarazil, protože on není žádný jednoduchý vzoreček na integrál podílu, nic takového prostě není. To je potřeba vždycky substituce, per partes nebo úpravy. A nebo možná ještě nějak jinak, ale to jsme se zatím neučili. Možná ani třetí způsob, čtvrtý způsob není, takže toto asi cesta nebude. Lepší by bylo nějaká substituce tady. A nebo teda nějaký úpravy. No, tady by se dalo vymyslet, že je to integrál ze sinus na druhou x krát 1 lomeno cos na druhou x dx a použít na to teďka tu substituci třeba a to by se no tady bohužel problém, že já tady budu vždycky jenom jeden druh těch funkcí. Já potřebuji dva, abych potom někam ulil ten sinus nebo koseno, co mně vznikne, když budu derivovat obě dvě strany toho řádku s tou substitucí. Takže tohle asi nebude cesta. Nebo možná bude. To pak je integrál z derované, když bych dělal partes, tak je to integrál ze zderované a z nezderované. Takže tom žádný moc výhody nevidím. I když možná by se to mohlo nějak hezky rozdělit, že bych pak to se udělal hezky. No. Tak to je asi jedna možnost. Co tahák se vzorečkama nepomůže. Nezdá se. Pro všechno na sinus. No. To by možná šlo, aspoň část. Když bych se vrátil k tomuhle, tady bych pokračoval takto. Tak bych došel k tomu. To je dobře. Fajn. Tangens x minus x plus c. My vlastně tady asi neumíme ten per partes. A to pak bude až 90, jestli se dobře dívám. No, to vypadá tak per partesově. No a pak 89 vypadá hodně hnusovsky. Lepší slovo proto nemám. Ale ne, to se taky dá. Ale to pak
se dělat biologické hezkou větu pro pátou, šestou. No, překročíme mostařky a mu dojdeme, že tohle bylo Dčko.